omlouvám, že jsme tu diskuzi dali až teď, ale tím pádem jsme měli, aspoň jsme ušetřili čas. Jinak by to dopadlo tak, že bychom se zastavili někde v prostředku a někde ty příspěvky by neodezněly, což by bylo jistě, jak jsme se přesvědčili, velká škoda. Takže teďko můžeme naprosto volně se jako diskutovat. Samozřejmě Maňo Huba, velký diskutér. Budem stručný, nebojte sa. Ja nadražem na ten posledný príspevok, pretože som asi 10 krát oslovil slovenskú vládu na všetkých možných a nemožných fórach, aby spojila slovenské predsedníctvo EÚ, ktoré nastane o príštvrte roka, že práve v čase 25. výročia Dobříše niekto spojí s takým podobným pokusom a nebudeme československú konferenciu ako významný nejaký segment toho predsedníctva, ale spolu s Českou republikou. Najprv mi neodpovedali vôbec, potom mi odpovedali výbavu a keď som už bol úplne neodbytný, tak mi napísali, že na to nebudú mať čas ani kapacity, čo bol asi najkonkrétnejšia odpoveď, čo som dostal. Takže otázka znie, aby to nebola len komentár alebo korekrát a otázka na pána doktora Pokorného, že či je nejaká predstava o tom o nejakej oficiálnej podanej ruke slovenskej strane, ale to skoro budú voľby, takže niekto sa možno aj zmení u nás. Takže táto vláda už dožíva aj parlament, ale aj tak, radšej začať skôr ako neskôr, že keď už budú nejaké kontúry, keď to bude už aspoň v nejakom protoštádiu odsúhlasené niekde na nejakých vyšších miestach v Českej republike, že by bolo dobre potom bezodkladne sa obrátiť aj na ministerstvo zahraničných vecí, aj na životu proste aj budúceho premiéra a ja by som veľmi rád do toho nejako zapojil aj mobilizoval tretí sektor a vedecké kruhy, aby to podporili. Ja. Takže pan doktor má samozřejmě slovo, a potom Jana Blouka. Podzim, plánuju pro pana ministra napsat informaci a teďka v nejvyšší době a snad to projde a uvidíme. Samozřejmě to nezáleží jenom na máme, že tam bude důležitá i ta spolupráce s ostatními rezorty, ale jelikož máme týka předsednictví ve V4, ve Visegrádské skupině, tak tam v tom formátu jsme si mysleli, že by to byl jeden bod někde na nějaké jednání. Takže Já bych jenom doplnil, že jsme mluvili s naším novým velvyslancem ve Švýcarsku, Honzou Károu, na 80. profesora Moldána. A on je tomu samozřejmě velmi nakloněn, a protože on vlastně připravoval Dobříš, byl šéfem toho týmu, pověřen ministrem Havlouškem tehdy, tak věřím, že on do toho dá všechno a že prostě teda, co bude moc, že jo, a že tomu jako procesu pomůže. Pan profesor chce k tomu, jo, něco? Chtěl jsem jenom říct, nestalo by za to si to v tom mezidobí pro Českou republiku odzkoušet, protože v současné době nemáme co nabídnout. Ve smyslu jakém? Ta mezinárodní dimenze je vždycky závislá na těch procesech, které probíhají i v těch komisích, například té EHK OSN, takže to úplně třeba na tu jako národní agendu má to spojitost, ale není to úplně takhle. Ale jak říkám, to fakt jsou první úvahy a spíš sondáž, než samozřejmě z úrovně ministerstva to potom bude, pokud by to šlo, tak by to šlo na vládu a tam je samozřejmě ta jistota, nejistota, sami víte, takže je to prostě čistě první myšlenka, ale vyzkoušet, no u nás vyzkoušet nějakou podobnou konferenci, jste myslel? Rozvět například krajinu. Jinak jsem chtěl ještě jako doplnit to, že vlastně tehdy na Dobříši se hodně vlastně probírala vůbec otázka udržitelného rozvoje, takže je otázkou, jestli toto by se nezaradilo i na pořadí třeba Rady vlády pro udržitelný rozvoj, kde máme teda určité možnosti a jistě se k tomu paní vedoucí tady, když tak pak ještě vyjádří v rámci diskuze, pokud teď vás nechci to, ale můžete si to rozmyslet samozřejmě potom. Teďko bychom přešli teda k dalším. Ta Vavroušková konference byla svým způsobem průlomová taky tím, že
Havrouček prostě nebyl na ty úřední postupy a jako zařadil tam prostě věci, které normálně na ministerských kompetencích nebývají, to znamená, že tam byla ta sekce filozofie a byly tam nevládky a tohleto. A jestli je teda šance něco takového vlastně udělat ještě teď nebo... Jo, ono totiž to byl takový impuls a mně se připadalo, že pak v rámci těch konferencí to jakoby dobíhalo, že pak se to nějak transformovalo do vzdělání do něčeho. A teďka už je to jenom nějaký technologie a nějaký... Jo, už to zmizelo, to co prostě... Ale jestli jsi na tom schopný dát zase znovu ten impuls. To je ta výzva, kterou se může vyzvat. A pokud bychom začali ty diskuze, tak určitě samozřejmě to už od toho nadšení toho 91. roku v celé Evropě prakticky. Protože ta fakt to bylo dva roky nebo rok, nebo zrovna v těch převratných událostech, tak to nadšení bylo úplně jiné než dneska. Jo. Samozřejmě to ta globální úroveň, dejme tomu poslední, teďka ta událost v New Yorku, přijetí SDGs, ta se tomu dala nějaký jako nový náboj, protože se životní prostředí objevilo opět na té. V tom hledáčku rozvojové, což je strašně důležité, ale ty chceš taky. Samozřejmě ten stát, co to organizuje, má vždycky páky na to tam prosadit víceméně jakoukoliv vizi, bych řekl. A musí být to samozřejmě s partnery z Evropské unie a z ostatních států. Ale to ještě etika a podobná témata si myslím, že jako by tam klidně mohly zaznít. Ale nejsem to úplně optimistický. Hlásí se ještě člen bývalého právě týmu připravujícího. Dobře, již našel předá. Poslední třetí člen přípravného výboru, té konference nebo organizačního výboru. Já bych se přimlouval za to, aby pokud se ta konference udělá, tak aby se trošku vrátila zpátky k té Dobříši, nebo ještě řeknu k Arhusu, taky tom, jak si tím rozměrem té organizace, to znamená, jak si to organizovat jako... Prostě ne nějaký pompézní událost, jako ne. Já jsem zažil vlastně kromě Lucerny všechny ty další konference a prostě vím, že teďka, co bylo v Astaně, ta konference, tak jenom jak si to úvodní antré stálo víc než celá dobříšská konference. Jo, takže v tomto případě, jak si vzorem takové civilizované, budíš nám Aarhus, který se prostě koná vlastně v jednom větším hotelu, nevládky prostě byly vedle ve škole a tak jako mělo to lidský rozměr a ne prostě obrovský palác někde daleko od města. Takže děkujeme. A víte, co je ale zajímavý efekt? Že poslední přednášející má teď všechny dotazy. Bohužel to je zase nevýhoda toho, jo? Nevýhoda toho, že naše paměť a tak dále. Ale teď se mě přihlašila nejdřív kolegyně a potom Vlado. Jo? No. Tak já jsem původně teda měla dotaz k monitorování, tady byly tři příspěvky, které je teda v techničtějšího charakteru a vracíme to k samotným přednáčkám. Všichni tři tam nějak zmiňovali, že nějakým způsobem i reflektují to, jakým způsobem mají ty výstupy toho monitoringu, potom efekt na vlastní zprávu, protože se zabývají nejenom počítáním těch návštěvníků, ale i dopady na ochranu přírody nebo vůbec na tu přírodu jako takovou. Takže mě by jenom zajímala ta zpětná vazba, jestli by všichni tři kolegové, kteří tady měli k tomu přednášku, mohli velice stručně říct, v jaké míře se daří potom i zpětně reflektovat, jak zpráva používá ty výsledky a jestli teda jsou nějaké skutečné efekty v ochraně přírody. Ale pak ještě si dovolím na základě tady té poslední diskuze, protože ta je způsobena toho mě tím, že jsem na oba pravička, když jsem se dostal samotný v podstatě, když se setkáváme, já z rovou okolností jsem si vzala s sebou knihu, který ne Tahák, ale i tady kolega Kuba, že jo, je autorem a kolega Ira, recenzoval. Jenom jsem se znova koukla a tam je takové to Vavruškovo desatero, které je nesmírně silné, opravdu, já tady asi nebudu citovat, klidně pro oživení paměti pošlu. Já si myslím, že když se bavíme o udržitelném rozvoji, konec konců i další Dobříši, je to nějaký zásadní vzkaz, nějaký message toho Pepy Vavruška, o tom, co je to podstatou a čemu bychom se asi měli věnovat. A myslím si, že asi bychom měli i v rámci stuže a vůbec v rámci teda toho hnutí udržitelného života
se snažit daleko více v rádu tyhle věci nějakým způsobem realizovat. To si myslím, že by asi mělo být to hlavní, co by i Pepa Varoušek očekával. A mě napadly takové drobnosti, zrovna to, co říkala tady kolegyně, to bych tisíckrát podepsala, tady na to přebal konec konců, bylo to oživení, v poslední větě z toho úryvku, co je tady vytaženo, hovoří právě o tom, že to není otázka přírodovědná, tady to, co řešíme. Přírodní věda nám poskytuje základní informace o tom, jak funguje příroda. Technika umožňuje hledat technická řešení, ale klíč k tomu je v sociálních vědách, počínají filozofii přes psychologii, sociologii a tak dále. Propojení sociálních, technických a přírodních věd je prostě nevyhnutelné, protože nám ti lidi uvažovat souvislosti. Je to samozřejmě nesmírně složitá věc, ale myslím si, že to je přesně to, co by i SDŮŽ měla dělat, to, co by i ta konference, pokud k tomu dojde, měla nějakým způsobem jako výzvu opravdu chodit a pokusit se o to. A já si fakt myslím, že i to trošku chybí ve SDŮŽu, že by tam byla třeba trošku tyhle věci posílit. A by mě čistě i napadlo, protože tady zmíněno, že přezdívali Pepovi Varouškovi Viki, což se mi tak mě napadlo, že by mohla vzniknout i v rámci SDŮŽu něco jako Wikipedie s jednoduchým V. A vůbec by nebylo marné vlastně budovat trošku tady to povědomí, třeba i pomocí takové Wikipedie, třeba i pomocí toho desatera Varouškova, které by se rozvíjelo samozřejmě praxi, dobrou praxi, že by k každému desateru mohla vzniknout v podstatě databáze dobré praxe, v podstatě někam to sunout a realizovat. Mně přijde, že fakt jako to trošku chybí a hodně bych se právě přemluvila, aby ta 2021 v podstatě to nějakým způsobem uchopila. Děkuji, takže tady byla výzva, ale ještě těm třem monitorujícím, aby se vyjádřili a potom by byl pan profesor Díra. Jo, a pak samozřejmě další. Ještě máme čas. No, prosím. Takže je tu někdo z monitoringu? No, nějak se domluvte na pořadí. Já pravdě řečeno, já na tady partnerství jsem asi 4 měsíce, co se zabývám a zabývám se tím monitoringem, takže já jako žádnou moc zpětnou vazbu takhle třeba ohledně těch konkrétních opatření požádný nevím, říkám. A to neznamená, že není, bohužel opravdu nevím, možná by to bylo spíš třeba otázka tamhle na pana ředitele, který mají ty data, jestli jak je používají případně, protože oni vlastně mají ty data, mají ty sčítače a je to v podstatě, my jim třeba dodáváme nějaký ty data trošku zanalyzujeme, ale spíš jak je používají, to asi je většinou spíš na ní. Nebo já říkám, bohužel opravdu já konkrétně jakoby nevím, jo. Já to řeknu velmi stručně, jo. Já sám nejsem spokojený s tím, jak to používáme, a ono to zaznělo tady v jiných příspěvcích, prostě, že na nás to lze dokumentovat, prostě takový to nadšení, že se pořídil hardware, prostě jsme dokázali na to zemat peníze, nainstalovat to a jako ta koncovka interpretační jako kulhá. Ne, že bychom to nepoužívali, jo. Ale samozřejmě v tom spektru těch možností to prostě zatím nepoužíváme. Tím si to teda popel na hlavu a jsme jako tím příkladem, který asi není správný, ale lze tam půjdu věcí dole. Nepochybně je to ale základní veličina, kterou manažer, řeknu, chráněného území potřebuje znát. To jako si myslím, že ono to jde teďka tím směrem, určitý cesty, která by měla jít jako směrem k unifikaci těch systémů, tak aby to šlo porovnávat i v rámci chráněných území té stejné kategorie a tak dále. Takže tady nepochybně v kontaktu jsme, i náš zřizovatel má tuto ministerstvo životního prostředí, tuto vizi. Jo. A prostě chce to určitý čas a peníze. Děkuju. A jsou tam kolegové, kteří se s tím setkávají už delší dobu teda, takže prosím. Já se dohodli, že teda navážím na Davida, abych šetřil jeho zdraví, teda celý den vlastně se vyzdravil, jak ho tady přijal. A pochopitelně tu zpětnou vazbu sledujeme od samého počátku, protože jako změřit a sbírat data
to může bavit nějakého technika, jo? Ale nás by to nebavilo, navíc naše vzdělání nás víceméně zajistili opravdu, že nás zajímá jako opravdu, čemu to třeba těm zprávám je. Takže a navíc zarážíme ještě na takový problém, že řada lidí, když to třeba vysvětlují svým známým, říkají, jo, tak vy to měříte proto, aby ty zprávy pak zakázaly ty trasy, kde chodí hodně lidí. Takže my rádi používáme ten pozitivní příklad, který tady David trošku používal, neměl často říct podrobněji. Používáme ho rádi. Lysá hora Beskydy, nejnavštěvovanější místo Beskydy, které existuje. Několik přístupových cest až ve 100 000 průchodů. Z toho jedna cesta zakázaná. My jsme na ní zjistili, že tam 80 000 unikátních průchodů. Problém je v tom, že přestože tam byl zákaz, že tam byla oplocenka, přestože tam byla cedule, lidi tam stejně chodili, a to proto, že tam chodili vlastně kališní. A problém zprávě byl v tom, že jim to do jisté míry nevadilo. Jediné, co jim vadilo, že jakmile se zima změnila v jaro, takže lidé chodili nejdřív ve sněhu pořád rovně nahoru, pak sníh odtal a pořád chodili rovně nahoru, takže tam šlapala prostě klasickou různý rýhu, posledně se to začalo opravdu erodovat. Takže ten cíl zprávy byl ne to zakázat, protože lidi museli nelogicky obcházet půlku hory a potom jít po jiné cestě, ale prostě ať ta stezka je taková, až se po ní chodit dá. Nastal druhý problém. Jako vy chcete, já nevím, kolik 2 miliony na zpevnění stezky, a proč? Teď je to zakázané místo, kde tam vůbec chodí lidi. Takže my jsme změřili těch 80 000 za rok a to už byl argument, že dneska tam ta stezka je. I když pochopitelně po vojně potom každý generál a najdou se lidé, kteří říkají, že stezka tam je proto, že jsem tam přijel a když jsem to viděl, tak jsem to povolil, nebudu citovat, ale prostě nakonec to může být i tak, jakoby, ale principiálně opravdu ten základ té žádosti byl ano, 80 000 lidí. A řekl bych, že je to velmi něco podobného, jako když provozovatelé zařízení cestovního ruchu, kteří dostanou peníze z Evropské unie, mají prokázat, jako tak sakra, teď jste dostali tolik milionů a chodí tam vůbec někdo, jezdí tam vůbec někdo. No, tak to jsme taky schopni prokázat, protože my nepracujeme jenom pro KKOčka, ale i pro tyhle klienty. Jo. Takže my od samého začátku máme pocit, že to v něčem je, konec konců na těch zprávách, kde jsme delší dobu, tak občas někteří sčítač stáhnou, protože se dozvěděli to, co potřebovali, tady není problém, necháme to, jak to funguje, dáme ho někde jinde, kde začínáme mít pocit, že tam ten problém může být. Připravujeme plán péče, potřebujeme podklady. Jo? Myslím, že to je úplně ještě klasická věc. Jakmile si chce plán péče, ta zpráva by měla mít informace o návštěvnosti, aby to tam mohlo fungovat. A končím, protože pracuje málo. Takže ještě k tomu má někdo k tomu monitoring? Je, prosím vás, stručně. Jo, dobrý, no, samozřejmě. Takže k tomu čistě jsme monitoring nedělali pro to, aby jsme měřili počty, že jo, počty důchodů, ale porovnal právě dostupné technologie, které jsou v České republice, když by měla být harmonizovaná metodika pro agenturu ochrany přírody a krajiny k dispozici v prosinci, s tím, že jsme samozřejmě identifikovali nějaké jako potřeby těch zpráv o těch dvou pilotních lokalitách v České ráji a Národní park Šumava. S tím, že tam ano, je potřeba monitorovat zakázané struktury. Nicméně, to jsme si se potýkali s tím, že masa vlastně turistů se hromadí v určitých jakoby, hotspotech, v centrálních částech, a vlastně rádi by rozměnili ty toky do méně navštěvovaných oblastí. Takže v té úvaze jsme potom nasazovali další typy metod monitoringu, které by jako postihovaly trošku prostorovou instituci. Já myslím, že to necháme, když tak je i večer ještě čas a během jako té exkurze máme možnost, ale myslím, pan ředitel ještě chtěl něco k tomu, jo? Ne, tak to už asi jenom, jako, abychom si uvědomili, že tyto věci, které byly tady prezentovány, se v podstatě v praxi využívají, máme nebo hledu 5 let maximálně, jo? A aby by to bylo k užitku, zase z toho pohledu nějakého managementu, tak potřebuji opravdu mít ty řady dlouhý. To je jedna věc. Samozřejmě, že ta zpětná vazba je důležitá, že nás zajímá nějaký konkrétní detaily, čili musím znát tu korelaci toho tlaku návštěvnického a toho ničení
nějakého pohledu a co je důležitý, a oni se tomu jako všichni bránějí, ale v té oblasti PR často jako jsme dotazováni, prostě kolik návštěvníků navštíví Národní park XY za rok. Prostě to nějak sčítá, ale taky to nějak interpretovat. A zkušenost ještě z Českosavského Švýcarska. Já jsem chtěl jenom pomoct tý smyslu toho sčítání, protože ono by sčítání návštěvnosti mělo asi tak hlavní smysl teprve, kdyby se porovnalo, dejme tomu s monitorem vývoje populací nějakých druhů, nebo prostě aby se dostalo do korelaci s nějakým dalším monitorem, to je asi to hlavní. A pak jsem chtěl tomu říct, že on ten monitoring paradoxně opravdu může být jako i nástroj toho, aby ochrana přírody, řekněme, z preventivních důvodů nemusela uzavírat některé oblasti víc než nutné. On se opravdu naopak může ukázat, že někde ta návštěvnost nevadí a není důvod prostě ji nějakým způsobem regulovat. Takže to je možná důležitý pro ochranu přírody tohle prezentovat, ono pak vypadá jako další. Díky, to bylo samozřejmě podstatná připomínka. Myslím, že doktor Jira, pak jsem zapomněl na paní docentku, já jsem ji tedy se zarazil, co se omlouvám, takže teďko budete mít potom... Já se nehlásím. Já jsem myslel, víte, že tehdy jsem vás přerušil, že jako na to není čas a tak. Ne, jste si to vyjasnili. Dobře, já už jste si to vyjasnili. Dovolil bych si reagovat na příspěvek pana profesora Fidmana a něco naznačil i pan profesor Fanta. Žijeme vo věku, který se dává jedno z těch adjektivů, že informační věk. On je častočně i dezinformační, teda skoro mediální věk. A souvisí to s tím, co pan profesor prezentoval. Prezentoval tam to, že sa šíria nepravdy, ktoré sú pravdepodobne väčšinovou populáciou, väčšinovou spoločnosťou vnímané ako pravdy. A to je vo svete všeobecne, že v politike je to fantastické, ktorá má úžasné skúsenosti s tým. A teraz otázka znie, čo robiť, aby tie dezinformácie nedostávali takú masívnu, prostě nemají ten masivní dosah. Takže bych se rád zpýtal, ako to vidíte vy v Česku a možno také všeobecně v celosvětovo, lebo ten problém je celosvětový. Mediálního věku, dezinformací, budování falošných obrazů. Takže to je samozřejmě velká otázka, kdo ti ale na ní odpoví, ty jsi to formuloval pan profesor. Takže pan profesor odpoví a potom ještě si připravte jednu poslední otázku, už jo, protože čas nás jaksi žene. Než se odpoví na tu otázku, nebo... Já osobně se myslím, že teda konkrétně ohledně Šumavy, vámej většině lidí je to úplně jedno. Že buď se o to vůbec nezajímáme, aspoň u nás, anebo jsou s tím už tak odrávený, že prostě se říkají, oni si zase prostě někde hádají a tak. A teď jsou tu dvě malé skupinky, které se prostě hádají mezi sebou. Jak je jasný, že ta jedna, když nemá argumenty, tak prostě se snaží jako si vymýšlet něco, aby se odstatnila, že jo. Tak chtěli bych vysvětlovat, kde je pravda, no? Já bych doplnil jenom zkušenosti Hnutí Duha, že který dělají to, že dělají skutečně tiskové zprávy okamžitě a prostě uvádějí to na pravou míru. Ten doktor Bláha, ten si skutečně dal tu práci a s váma asi a dalšíma, že prostě šli po těch katastrech, po tom všem, jo, a zjišťovali, kdo tam vlastně zatím stojí a tak to vlastně získali přímo ten důkaz toho, že vlastně ti, kteří probojovávají ten senátní návrh, tak ty jsou vlastně zaangažovaní přímo do toho, aby vlastně rozšířili tu exploataci toho parku, jo. Což je, myslím, velmi důležitý tohleto
vůbec jako dát na to. A dokonce jako podezírám to, nevím, jestli je to tak, že ta bezpečnostní informační služba má své agenty uhnutí duha, anebo použila tyhle ty jejich výsledky a potom už dělala další svíty šetření, protože pak se to objevilo i v té zprávě bezpečnostní informační služby, což je velmi jako zajímavý teda jev, který se stal, nemáme to samozřejmě rozklíčovaný, jakou cestou to bylo. Bezpečnostní informační služba samozřejmě pracuje tajně, ale je to dost zajímavá cesta. Takže to je toto a teď jsem slíbil poslední ten pan profesor Fanta se hlásí. Jo? Já jsem chtěl říct vaši otázce. Jednorázová změna může nastat jedině tehdy, když dojde k velkému průšvihu. To jsem zažil. A to se společností pohne. Jinak je to záležitost velice dlouhodobá. Pak to záleží na výchově intelektu. Zemřelý pan profesor Hubánek, psycholog, říká, nedivte se, třetina národa jsou pitomci. Druhá třetina národa jsou prostě cháři. No a ta třetí, dobře, tak já jsem sice říkal, že poslední, ale tak ještě přece jenom není tolik. Tak... Já jenom malinkou otázku ke kolegyni Páskové jako učitelce UHK, která má na starosti skupiny studentů udržitelného cestovního ruchu. Jestli by se nedalo udělat víc a prozkoumat sociální aspekt ochrany životního prostředí, jestli se někdo zabýval příjmovým, relativním příjmem a vztahem k životnímu prostředí, že myslím, že by vylezla zajímavá křivka, že já jsem zastánce toho, že jediní ochránci životního prostředí pocházejí ze střední třídy a do nižší střední třídy a čím víc oslabí střední třída, tím se oslabuje ochrana životního prostředí a nemám proto čísla. No, to je samozřejmě zajímavá úvaha. Já nevím teda o tom, že by existovala nějaká podobná studie, ale ta hypotéza zní velmi realisticky a může udělat třeba, že se na to, že se to vyhlásí jako téma bakalářských prací. Právě, že máte výuky studentů, kteří by na to mohli pracovat. Jo, ale jako zní to naprosto logicky. Já jenom můžu to a vrátím se ještě k té otázce, kterou se tady kolega jasně, jste začal vlastně informační, dezinformační společnost, to je přesně ono, ono je to manipulační společnost. A tady je problém podle to, co chybí, kde je to, co pan Varoše, co Beba Varoše právě chce, vidění věcí v souvislosti a mít trošku jako větší přehled, tahle společnost žene lidi, a z mojeho důvodu na to je čas, do úzký specializací. A je tady ztráta těch souvislostí, takže buď jsou hodně specializované lidé, anebo co tady. Já říkám, což asi úplně rychle nevyřešíme, ale nicméně si myslím, že to vzdělané souvislosti je něco, co prostě je proti udržitelnému rozvoji, pokud to není. Takže jste specializovaní jako logové, jako nonové, nebo finanční pracovníci, to prostě nepřispívá tomu, aby udržitelný život nastal a přispívá to manipulaci. V momentě, kdy lidi jsou buď pitomci, anebo jsou velmi více specializovaní, tak jsou prostě manipulatelní, protože nemají tady ten systémový přístup a vidění souvislosti celou propagandu všech razů. Takže zase vracíme k tomu, já si myslím, že to je jedno z možných přístupů, jak se bránit té manipulaci, vzdělávat lidi opravdu takto, a ne aby vysokoškolák, který dělá čistě ekologii, netušil o tom, jak bude hospodářství a to neměl páru o tom, jak bude jako systémy. To je prostě špatně. Nedávno profesor, rektor Brněnské dostavy univerzity publikoval, že mají 1400 specializací. Představte si to, 1400 specializací. Někteří už nedovedou vůbec mezi sebou rozlišit, ale každý je takto za svým. Já jsem toto zažil v Holandsku na univerzitě v Amsterdamu na fakultě chemie, kde se zjistilo, že tam mají 630 profesorů
specializovat. A první vrčíme už tady na cestu. Máte pliče? Když se tohle to rektor dověděl, tak vzal sekeru a šel do toho. A z těch profesorů tam zůstali 4. Se zadáním generální pohled na obor a jeho souvislosti, nikoli specializace. K něčemu takovému se žádný ze zdejších rektorů není schopen rozhodnout. Takže ještě je to přihláška, teda 10 vteřin jenom. Paní doktorka Pásková říkala, že příroda dostává na frak. S tím bych nesouhlasil, protože v přírodě je to úplně jedno. My dostáváme na frak. Dobře, takže to bylo skutečně na 10 vteřin. Ještě tady pan doktor bych chtěl, ale já se pomlouvám. Dneska večer ještě bude pokračovat samozřejmě diskuze, jak je naším zvykem, kde si budeme referovat o tom, co dělá Stužka slovenská, co dělá česká, budete říkat o svých publikacích a podobně, to prostě bude volné, tak zrovna tak je možný problém, který nás zaujme, ještě diskutovat dál. Já se omlouvám.